Milí posluchači, vítám vás u druhého dílu podcastu Napravo. Dnešním hostem je Mikuláš Halás, zastupitel na Praze 2 a celorepublikový koordinátor mladých občanských demokratů. Ahoj Mikuláši. Ahoj Štěpáne. Aby jsme to nějak uvedli, tak mě by zajímalo, proč si vlastně šel do politiky. Protože jsi mladý a moc mladých lidí v politice není, takže by mě zajímalo, proč jsi vydal touhle cestou. Pro mě to byl vlastně úplně přirozený vývoj. Začal jsem asi jako velká část lidí, kteří jsou takhle aktivní v politice, v těch školních radách a podobně, kdy jsem byl vlastně po nějaké době předseda. Potom jsem se přesunul do městského parlamentu dětí a mládeže, krajského parlamentu a potom jsem se i podílel vlastně na počátku organizace, která se jmenovala Sdružení gymnaziálních samospráv. Takže vlastně pro mě to byl takový přirozený vývoj, kdy vlastně v těch 18 letech, kdy jsem tady měl možnost, tak jsem potom neváhal a vstoupil do ODS. Do ODSky, jasně. Já jsem se tě dneska primárně pozval z důvodu, že ty jsi byl jeden ze zakládajících členů vlastně mladých občanských demokratů, což bude hlavní téma dnešního podcastu. Nicméně bych ještě se chtěl trošku pobavit o tom, co vlastně děláš na dvojice. Já jsem viděl nějaký fotky, vím, že děláš oddávajícího a děláš toho zastupitele. Tak jestli chceš začít u toho zastupitele a pak mluvit o tom oddávajícím, což je taky zajímavý post de facto. Tak vlastně ono to je spojené, že? Protože oddávat můžu právě proto, že jsem zastupitel. A tím, že jsem vlastně nejmladší zastupitel na Praze 2 a jsem tam první volební období, tak těch věcí, kterým vlastně rozumím z toho, co se tam řeší nebo které bych mohl dělat, není úplně tolik, ale zároveň jsem chtěl něco přinést, chtěl jsem být aktivní a proto vlastně jsem se rozhodl, že to zkusím. By to nebylo úplně ze začátku snadné a neřekl jsem si hned, jo, jako chci to dělat. Bylo to naopak, já vlastně tím, že jsem nejmladší, tak mi svěřili funkci tajemníka zastupitelského klubu, to znamená jako psát zápis a posílat pozvánky. Takže jsem vlastně obepisoval, obvolával kolegy, kdo tedy z nich by chtěl být oddávající, protože běžně tohle co dělá starosta a rada, ale zastupitelstvo to může svěřit vlastně samo sobě, nebo rada to může delegovat na zastupitelstvo. No a tak já jsem takhle jako nad tím uvažoval, ale říkal jsem jako, co já těm lidem budu říkat, jo? Sám vlastně nemám po svatbě, takže vlastně by to ode mě, nebyl jsem si jistý tím, jestli to ti lidi ode mě budou přijímat, ale hlavně tedy náš místostarosta mě přesvědčil o tom, že bych z toho mohl udělat svoji výhodu, a ať to zkusím, tak jsem se byl podívat na jednu svatbu, kde nám tedy vysvětlili co a jak a mně se to hrozně zalíbilo. Já jsem se trochu bál, že přece jenom jsou to takové ty dojemné okamžiky a když jsi na svatbách jako svých známých většinou, tak nějaká slzečka utkápne, tak jsem se bál, jako, že tohle by mohl být problém pro mě. A nakonec jsem zjistil, že opravdu tam, jako, když to bereš čistě jako profesionálně nebo pracovně, Tak se mi to teda ještě naštěstí nestalo. A vlastně, když jsem tam stál, tak mi to přišlo jako hrozně hezké a říkal jsem si, hele, tak z toho, že jsem vlastně nejmladší a nemám po té svatbě, tak z té nevýhody zkusím udělat svoji výhodu. Takže jsem dostal nějaké jako mustry, nějaké vzory těch svatebních řečí, které jsou, jsem si je přečetl, vyházel jsem z toho všechny takové ty kliše, které se občas říkají, takové jako váš život před vámi leží jako bílý nepopsaný list papíru a podobné blbosti, které blbosti, někomu se to samozřejmě líbí, ale všechny tyhle ty věci. Přítelkyně mi vybrala citát, který do toho projevu, který tam mám vlastně na konci, který je od neznámého autora, takže vlastně taky to není žádné kliše a naše paní matrikářky mi říkali, že tenhle citát jako neví o jiném oddávajícím, který by ho používal. Takže jsem to udělal takhle, navíc hnedka na začátku tam jako zmiňuji to, že sám ještě tedy po té svatbě nemám a ti lidi se většinou v tu chvíli jako trochu zasmějou, uvolní to tu atmosféru a takže jsem hrozně rád, že jsem do toho šel, strašně mě to baví. Mám vlastně kolem 130 svadeb už teďka, píšu si to, eviduju, přesně si to eviduju.
kdyby nebyl covid, tak si myslím, že už bychom se blížili možná na 200, protože to léto to hodně zbrzdilo. Ale jak říkám, baví mě to, máme úžasné dámy na matrice, baví mě to s nima strašně, je tam skvělá parta a každá ta svatba je prostě zábava, je to zážitek a je to super. Když jsi mluvil vlastně o těch emocích, oddával jsi někdy nějaké své kamarády, v případě příbuzní? Příbuzné jsem neodával, oddával jsem kamarády a shodou okolností jsem nedávno oddával Štěpána Křečka, což je vlastně člověk, který se taky vlastně byl úplně u toho zrodu Mladých občanských demokratů, vlastně dříve než já a dříve než celá ta skupinka, se kterou jsme to potom zakládali, tak jsem říkal, je to fajn, jak nás ten osud vlastně potom zpátky svedl a ten kruh se ne uzavřel, ale jako bylo to hrozně jako fajn moment. Já se ještě zeptám vlastně na ten post toho zastupitele, protože nás možná sleduje dost lidí, kteří třeba buď v politice začínají, nebo je to jenom jejich nějaká okrajová záliba. Jaký je vlastně denní chleba toho být zastupitel? Jakou máš náplň práce, popřípadně co zajímavého vlastně to obnáší, jestli bys to mohl nějak rozebrat jednoduše? Ono máš v zásadě jako dva druhy zastupitelů. Ti, kteří to vykonávají jako uvolněnou funkci, to znamená v zásadě to mají jako full time job, což je starosta, místostarostové a rada, plus na dvojice máme jednoho uvolněného zastupitele, který je jako předseda jednoho z výborů. A zbytek máme tu funkci takzvaně neuvolněnou, to znamená uvolnění jsme pro jednání komisí, výborů a zastupitelstva, ale jinak většina tedy k tomu má nějaké své podnikání, práci a opravdu to není tedy full time job, z čehož tedy vychází, že opravdu to není práce na denní bázi. Tím, že na dvojice vládne ODSka už hrozně dlouho, tak ta práce je v zásadě jako o nějakém pokračování toho, co už se dělalo. Není to takové, že přijde nová garnitura a začne to totálně všechno předělávat. U nás je to opravdu kontinuální, takže my se jako zastupitelstvo nescházíme úplně často. V zásadě je to jednou za 2,5 až 3 měsíce, což je ten zákonný limit, kdy vlastně jako potom schvalujeme to, co předkládá rada, případně někdo navrhne nějaké doplňující body a scházíme se vlastně na této bázi jako zastupitelstvo, potom každý zastupitel, no většina zastupitelů, ne všichni, jsou členové komisí a výborů, které teďka tedy jednají online, ale jinak schází se podle potřeby, některé jednou měsíčně, některé častěji, některé méně často, takže ono to nejde takhle úplně specificky říct. No a potom je to nějaké to jako individuální činnosti. No, mě nejvíce času samozřejmě z celého toho zastupitelování zabírají opravdu ty svatby a potom jít vlastně jednou za čas na to zastupitelstvo. Jasně, jasně. Já bych se možná už přesunul pomalu k tématu těch Mladých občanských demokratů, protože sám jsem člen a vlastně mě zajímá jak vznikali a asi začni u toho, jak vznikali a potom se dostaneme k tomu, ještě možná proč vznikali, pak se dostaneme k tomu vlastně nějaké náplň těch Mladých občanských demokratů, samozřejmě v běžném režimu, ne během covidu, kdy je utlumený de facto všechno. Jasně. Jak už jsem zmínil vlastně Štěpána Křečka, tak ten společně s europoslancem a tehdejším místopředsedou ODS Evženem Tošenovským zorganizovali vlastně setkání na hlavní kanceláři ODSky, normálně otevřené setkání, na které šla pozvánka na všechny mladé členy v republice. Bylo první, kterého já jsem se bohužel nezúčastnil, protože jsem zrovna ten den odlítal pracovně do Španělska, kde jsem potom celé léto byl na brigádě a zúčastnil jsem se vlastně až druhého a bylo to ze dvou důvodů. Ono se to tam vlastně tehdy krásně potkalo. Na jednu stranu tady byl požadavek od ODSky, která chtěla mít nějakou čistě ODSáckou platformu. Nejsme organizace, takže opravdu říkáme, že jsme platforma jakási mladých členů
A zároveň tady byla poptávka ze strany nás mladých členů, kteří jsme chtěli nějakou takovou platformu, kde bychom se mohli scházet, ale opravdu by měla být čistě pro členy a příznivce ODS. Nechtěli jsme vlastně být součástí něčeho, kde by byly členové dalších stran. Takže vlastně tady se setkala vlastně ta nabídka s poptávkou a nebo vlastně dvě poptávky z obou stran, takže jsme se rozhodli, respektive na tom druhém setkání, kterého jsem se zúčastnil, tak potom se nějak z toho vyvrbilo to, že pan Tošenovský vybral nebo kontaktoval některé zástupce napříč republikou, právě z těch, kteří jsme se zúčastnili té debaty. Já jsem se s ním vlastně předtím neznal, osobně jsem se s ním nebavil, ale na té debatě jsem potom vlastně za ním přišel s tím, že jsem měl nějaké nápady, nějaké myšlenky, ale nechtěl jsem tím zdržovat na té debatě jako těch, já nevím, 60 lidí, kteří tam byli, tak jsem mu to šel říct vlastně jako potom. A co si pamatuju, tak myslím, že mi tehdy řekl na jednu z těch věcí, jako že to je hrozná blbost, ale vlastně bylo to poprvé, co jsme se bavili a myslím si, že jako se mu asi líbilo to, že i když jsem věděl, že ten názor, no, ta věc nemusí být úplně populární, tak jsem se jako nebál mu to jít říct. A pak teda jsme se dali nějak dohromady, nás tuším bylo 6 napříč republikou, kdy jsme se tedy párkrát sešli společně s panem Tošenovským a Štěpánem Křečkem a vymýšleli jsme název, vymýšleli jsme, jak by vlastně ta platforma měla jako fungovat, jak by měla existovat, co by mělo být vlastně její náplní. A tady tohle nám zabralo možná nějakého půl roku. Poté to schválilo předsednictvo ODS, že v takové formě to může být. A tak jsme o tom informovali dál a rozrůstá, od té doby se vlastně pořád rozrůstá ta naše skupinka. Jasně. Asi bych rovnou přešel k tomu, jak si naťuk, že se ta skupinka rozrůstá, tak bych rovnou naťuk to, co vlastně ta skupinka mladých občanských demokratů dělá v normálním režimu. Já vím, že hodně mladých občanských demokratů pomáhá během kampaní. Já sám jsem se účastnil vlastně senátní kampaně Eduarda Stehlíka, kde fakt těch mladých lidí pomáhalo strašně moc. A bylo super, že samozřejmě ta kampaň probíhá po celém volebním obvodu a bylo zajímavé, že když jsme byli na proseku, tak přišel nějaký mladý občanský demokrat, který zná prosek a byl tam s náma na tom proseku a bavil se s mladýma lidma. Když jsme byli v Běchovicích, tak tam zase přišli kluci, kteří jsou z Běchovic a jsou členem mladých občanských demokratů a popřípadě tam znají ty lidi. A ty lidi se s těma mladýma lidma jako fakt rádi bavěj. Zároveň jsme tam trošku spolupracovali s mladýma lidovcema, což taky dneska probereme vlastně tu spolupráci, jak teďka ve Spolu, tak po případě spolupráci s mladýma konzervativcema. A řekni mi něco o tom vlastně, jak fungujou a pak se vrhneme na tu spolupráci. Možná, já jsem řekl skupinka, ale ono už je to vlastně spíš skupina, jo, tak aby to nevyznělo, že nás je málo. Pro lidi, kteří třeba jako nemají úplně ten přehled, tak málo, už jsme spíš skupina teda. Ale co děláme? Když jsme představovali MOD, tak jsem vždycky říkal, že máme 3 hlavní cíle. A oni jsou vlastně 4 spíš už. Každopádně, prvním z nich je samozřejmě posílit hlas mladých lidí uvnitř ODS, protože jsme konzervativní strana a samozřejmě není úplně jednoduché se prosadit. Je to samozřejmě správně, myslím si, že by to tak mělo být, ale jsem rád, že se nám právě díky mladým občanským demokratům podařilo ten hlas uvnitř strany posílit a že to nějakým způsobem funguje. Takže to je určitě ten jeden bod, propagace těch názorů vnitř strany. Tím druhým bodem je samozřejmě, jak jsi už zmínil, pomoc ODS jako takové, především tedy na těch kontaktních kampaních, ale je to taky zastupování v různých debatách, kde zastupujeme názory mladých členů ODS, ale ty kontaktní kampaně jsou opravdu jako to hlavní z tohohle působení prostě navenek.
A tou třetí věcí, které se věnujeme, tak je nějaká pomoc k seberealizaci vlastně těch našich členů, protože i v zájmu ODS je, aby ti mladí, kteří jako stárnou a kteří rostou společně s tou stranou, tak aby jí taky měli co přinést. To znamená, že pořádáme workshopy, semináře, kulaté stoly, debaty s členy předsednictva, s panem předsedou, kde se ti členové jako mají jedinečnou příležitost se opravdu v té neformální atmosféře setkat s těmi čelními představiteli buď strany nebo třeba svých regionů. A opravdu je to ve velmi otevřené a neformální atmosféře, takže to vždycky stojí za to. Byli jsme i ve sklípku vlastně, ve vinném sklípku na Jižní Moravě s Petrem Fialou. Takže musím říct, že tyhle zážitky, to je taky jako jedna z těch věcí, které určitě jsou to, proč to děláme, protože chceme ty politiky přiblížit těm mladým lidem co nejvíce. Jasně. Já se strašně těším, až uplyne doba covidová a budou znovu další akce právě nás mladých. A přesunul bych se asi k té otázce té kooperace. Mm-hmm. A můžeme vlastně začít asi i u těch mladých konzervativců, který taky byli u nás vlastně na kampani na Devíce. A potom se přesuneme právě k nynějšímu Spolu. Dobře. Co se týče mladých konzervativců, tak se snažíme nějakým způsobem spolupracovat tam, kde to jde, tam, kde je třeba. Když se, co se týče jako kampaní právě třeba do parlamentu, tak tam ta spolupráce v některých regionech dobře funguje. Doplňujeme se, jsme mladí lidi, kteří fandí ODS-ce, nebo respektive ti z nich z mladých konzervativců, kteří jsou voliči a fanoušci, případně členy ODS, tak se podílí. Nicméně ne všichni členové mladých konzervativců jsou příznivci ODS, jsou tam i příznivci Topky a dalších stran, takže já vlastně jednu organizaci, jednu platformu, abych neříkal dvě organizace, byť to k tomu svádí, tak máme naprosto jako odlišné cíle. Ty cíle, které jsem zmínil u MODu, tak ty jsou jasné. A u těch mladých konzervativců spíš ten jako prvotní cíl vidím v tom, že mají přinést, přiblížit tu konzervativní politiku těm mladým, kteří třeba ještě nejsou striktně rozhodnutí, že chtějí podporovat ODS. Vědí, že to jejich smýšlení je v nějakém směru konzervativní. A tam by se měli více nějak zorientovat. My jsme tady už potom opravdu pro ty, kteří vědí, že chtějí být v ODS, chtějí podporovat ODS, a myslím si, že jako ve spoustě kampaních jsme se dobře doplňovali. A k té spolupráci Spolu, ty už to říkal sám, vlastně v posledních senátních volbách už jsme si to vyzkoušeli, takže tam si myslím, že jak s mladými lidovci, tak s Top týmem ta spolupráce funguje dobře. Se spoustou z nich si troufnu říct, že máme i jako přátelský vztah, není to opravdu čistě jenom o té politice. Scházíme se, bavíme se kamarádsky, takže tam je to už o nějakém tom dlouhodobém vztahu, ale můžu říct, že takhle máme jako velmi korektní vztahy napříč všemi mládežnickými organizacemi, pokud se bavíme o těch demokratických stranách. Dobře, já se tě ještě zeptám na takovou širší otázku. Já často, když diskutuju s lidma buď na internetu nebo z očí do očí, tak se mě třeba často ptají, proč ODS, a já říkám třeba, že jsme asi jediná pravicová strana, nebo jedna z mála pravicových stran v republice, a spousta lidí mi na to řekne, že pravice a levice je přežitek. Já s tím tak úplně nesouhlasím, myslím si, že pro pravice a levice je furt politologicky daný pojem, který vlastně historií je daný vlastně z rozdělení francouzského parlamentu po velké francouzské revoluci, kde vlastně seděli napravo spíše konzervativci a nalevo spíše liberálové. A chci se zeptat, jak vlastně tuhle problematiku vnímáš ty
A pak po případě, jestli mi řekneš něco obecně o pravici v Česku, o dalších pravicových stranách. Hrozně zajímavá otázka a je vlastně hrozně super, protože mě strašně překvapuje, jak moc se mluví o tom, že pravice a levice vlastně je přežitek a že to rozdělení už neexistuje. No možná opravdu jako v posledním volebním období by se mohlo zdát, že to tak může být, protože to, co tam předvádí jako především jako Andrej Babiš ve vládě, o kterého většina lidí ze začátku jako považovala za pravičáka, ale vlastně už je druhé volební období s levicí a s komunisty ve vládě, tak by se to vlastně tak nezdálo. Ale jako absolutně s tím nemůžu souhlasit. To, že pravice a levice je přežitek, podle mě většinou říkají lidi, kteří si nechtějí přiznat, že jsou levičáci. Bojí se to přiznat možná sami sobě a ještě si to úplně nepřipustili a proto říkají tady tohle, protože jsou třeba ve stranách, které se o sobě bojí říct, že jsou levicové, i když zcela evidentně levicové jsou a znám spoustu členů některých z těchto stran, kteří sami přiznávají, že nechápou, proč je taková nechuť k tomu otevřeně říct, ano, jsme levice, ano, mohli bychom být ti, kteří by případně nahradili ČSSD na politické mapě, pokud by vypadli ze sněmovny, byť musím říct, že já osobně si tady toto nepřeju vůbec, protože ČSSD, byť ideologicky se samozřejmě nestotožňujeme, tak je to tradiční a demokratická strana, která má rozhodně na české politické mapě místo. Takže zpátky k těm pirátům, pardon, k těm, kteří si nechtějí přiznat, že jsou levice. Ale teda dost z nich buď popírají to pravolevý dělení, anebo říkají, že jsou centr. Což je taky další. Takhle, jasně, budou tam lidi, kteří opravdu nejsou levičáci, kteří opravdu jsou středově smýšlející. Pravičáci asi určitě ne, to si myslím, že ti by tam museli být hrozně nešťastní. Ale všeobecně jako směřování té strany podle mě je úplně jasné. Jasně, není to levice ve smyslu KSČM, není to tak moc vlevo, byť v některých otázkách a v některých nápadech, které vystřelili, tak se jim velmi úspěšně přiblížili. Ale dobře, byl bych asi ochotný jako zkousnout to, že bych řekl, že jsou levý střed. Oni jsou určitě mnohem víc progresivní než komunisti, nevím, samozřejmě je to velice subjektivní. Ale všeobecně, jak říkám, znám spoustu jejich členů, kteří mi napsali nebo přiznali, že nechápou tu zášť vůči tomu být označen jako levice, protože pro boha, to je jako kdybych já se měl stydět za to, že řeknu, že jsem pravičák. To přece nejde. Přesně tak, to přece nejde. A hlavně by je za to nikdo podle mě jako neodsoudil. Oni se podle mě možná bojí toho, že někteří z těch mladých, kteří je podporujou a že by si vlastně jako, kdyby se nad tím zamysleli takhle, takže by je už tolik nepodporovali a je pro ně jednodušší říct, hele, pravice a levice už neexistuje, jako my jsme od všeho trochu, ale já si pořád myslím, že to tak nefunguje a krásná ukázka byla teď loni, že, při schvalování superhrubé mzdy, kdy to říkal vlastně pan předseda Fiala, že měl hroznou radost z toho, že vlastně měl po dlouhé době pocit, že opravdu se ten jako střed té pravice a levice jako vrátil, protože to je jedna z těch věcí, které podle mě na politice byly vždycky krásné. Ty hádky, které v té minulosti měly, ať to byl Mirek Topolánek třeba jako s Paroubkem, s Grosem, byly to opravdu jako ideové střety, ale byly to jako střety s respektem, kdy se jako lidsky uznávali, což podle mě se dneska z politiky vytratilo, ale to už jsem zase odbočil hrozně daleko od toho. Ale jako to, co jsem chtěl říct, že teďka se opravdu ten střed podle mě zase vrací a lidi si to zase uvědomí a myslím si, že to tak je správně, protože určitě rozdělení na levici a pravici není přežitek. No. Jak říkám, je to zástěrka pro ty, kteří nejsou přiznaní levičáci, z mého pohledu. Ve většině případů samozřejmě ne všichni. Abych to neházal takhle do jednoho, abych to neházal do jednoho pytle, ne, tak samozřejmě někdo si to opravdu může myslet i z jiného důvodu. A k těm
ostatním pravicovým stranám. Vlastně k pravici v Česku, možná jestli se chceš vyjádřit k tomu, jak vlastně Svobodní se teďka spojili s Trikolorou, což je pro mě poměrně smutný z toho pohledu ke Svobodným. Já jsem zaznamenal jenom to, co bylo v mediálním prostoru. Samozřejmě žádných těch jednání a takhle se neúčastním, takže vůbec nevím, co proběhlo, ale z toho, co jsem jako nějak vyčetl, tak jsem pochopil, že si Svobodní kladli až příliš velké podmínky, no takhle, co, pokud vím, tak jako proběhly nějaké schůzky i právě s naší koalicí, ale že ty požadavky nebyly adekvátní k tomu, co mohli té koalici přinést. Jo, což samozřejmě je problém. Asi bych v principu neměl problém s tím, kdyby měli být součástí té koalice, přece jenom několikrát se to stalo, že ODS kandidovala s podporou Svobodných, takže tam by žádný problém s tím být neměl, nicméně, jak říkám, tady si člověk musí, no ti zástupci těch všech stran si musí uvědomit, kdo kolik přináší a co může nabídnout a adekvátně tomu brát, jo, nemůžu prostě přinést a já neznám, kolik jsou teďka procenta Svobodných, ale všeobecně, kdybychom se nebavili o nich, nemůžu chtít, nebo reálně nemůžu přinést 1% a chtít 5 volitelných míst v každém regionu. Jo, což říkám, jsou to prostě smyšlená čísla. Nevím, jaké ty požadavky byly, ale obrazně řečeno takhle. Prostě musí to být vyvážený vztah na obou stranách a pokud to tak není, tak bohužel ta spolupráce musí se hledat tu spolupráci jinde. Což se jim nakonec povedlo, asi tyhle ty predikce bych zatím nedělal, jak dopadnou nebo nedopadnou a počkejme na volby, protože to nejlépe ukáže, jestli to byl dobrý krok jak u nich, tak u nás. Určitě. Takže asi takhle no, k té pravici v Česku, já myslím, že jako ty témata, které už padly 100krát na všech místech, kdo je pravice, kdo není pravice, tak říkám, to zase tohle, co si každý může myslet trošku něco jiného, přece jenom to vymezení není úplně asi exaktní. Ta koalice, kterou máme, je středopravá a myslím si, že jako tak je to správně a konečně si myslím, že se ten pravicový volič nemusí rozhodovat, komu ten hlas hodí, ale má naprosto jednoznačnou jako volbu a jasnou odpověď, koho volit, protože Spolu má největší, za prvé potenciál, za druhé největší šanci a podle mě nejkvalitnější lidi na kandidátka. Teď se vlastně vytvořil středopravý blok, středolevý blok, pokud bereme ty v uvozovkách demokratické strany, následně, pak tady máme furt ano SPD a přesně tak. Asi se to zjednodušilo. Já si myslím, že se to zjednodušilo a myslím si, že tak je to ideální. Jako v mém pojetí si dokážu představit 5 nějakých jako stran, nebo líbilo by se mi, kdyby vlastně bylo, jako kdyby to bylo podobné jako v Británii nebo v USA, kde v zásadě máme jako 2 velké strany plus jednu středovou nějakou, která se vždycky přidá k těm, kteří zrovna vládnou, protože jsou na tom středu a opravdu můžou nabídnout každému něco. A v Česku si nemyslím, že je reálné, aby byly 3 strany, ale myslím si, že těch 5 je ideálních a těch 5 stran, kdyby to byla ODSka a TOPka napravo, uprostřed KDU ČSL a vlevo potom ČSSD a kdyby tam byli komunisti nebo místo komunistů Piráti, tak... tak jsem to nemyslel úplně, ale prostě kdyby na tom levu byli, to ČSSD tam patří, jestli mají existovat komunisti, tak to je zase na jinou debatu, ale jako spíš pro tu představu prostě těch 5 stran, aby to bylo takhle vyvážené pěkně z toho prava do leva. No. Já jsem teda ze začátku zmínil vlastně Spolu, což jsme my, Lidovci a TOPka, a zajímala by mě vlastně ještě spolupráce s dalšíma mládežnickými organizacemi. Počínaje Mladým ANO po Mladé Pirátstvo dnes už. Takže jestli k tomu máš Určitě. Něco.
Co se týká mladých pirátů, respektive mladého pirátstva teda nově, tak s těma jsme nikdy neměli tu čest, protože oni, teda jsem se teďka dočetl, že prý už existují rok, ale třeba na všech těch platformách, kde se scházíme takhle napříč politickým spektrem, tak tam nikdy nebyl zástupce mladých pirátů v té době ještě. Neříkám to schválně, ale v té době opravdu mladí piráti. Ale byli tam vždycky zástupci pirátů. Jo, by to byli mladí členové, ale oni v té době ještě neměli vlastně tu formální strukturu a pokud jsem to správně pochopil, tak v té době asi ani nebyli ještě jako registrovaný spolek, takže s těma jsme žádné společné zážitky ještě nestihli nabrat. Mladí zelení... Potkal jsem se s jejich zástupci na pár debatách, byla to zábava vždycky. Asi takhle, nikdy jsme se neměli úplně rádi, protože přece jenom, co si budeme povídat, zelení dnes nejsou to, co byly zelení před 10-15 lety. Oni navíc sami se, pokud si to dobře pamatuju, tak mladí zelení se distancovali od zelených, protože jim přišli málo extrémní, přišli jim málo jako vyhranění. Pro mě to jsou, já nevím, jestli vůbec jako má cenu více ztrácet čas takhle jako marginálním uskupením, protože asi mi to přijde zbytečné úplně jak dále komentovat. No a co se týče mladého ANO, nebo i mladých sociálních demokratů, tak tam máme naprosto jako férové formální vztahy. Spotkali jsme se na některých projektech, třeba Youth Speak Up, že, kde jako jsme společně s nimi, kde jsou opravdu jako zástupci parlamentních stran s výjimkou SPD a komunistů, takže musím říct, že opravdu tam i s těmi jako mladými sociálními demokraty, se kterými ideologicky si samozřejmě jako absolutně nerozumíme a v naprosté většině věcí, tak s mladým ANEM prostě ta komunikace byla vždycky bezproblémová na téhle úrovni, kdy já říkám, že jako jsme ještě dost mladí na to, abychom politikařili, takže i lidsky je to naprosto v pohodě a já osobně s nimi nemám žádný problém jako na té lidské úrovni. Samozřejmě jako jsme nespolupracovali na žádných kampaních a podobně, že jo, to je naprosto logické, protože přece jenom ty ideologické rozdíly tam jsou, ale lidsky úplně v pohodě. Já se tě možná ještě zeptám, ty jsi teda samozřejmě, když jsi zastupitel, tak jsi musel kandidovat a kandidoval jsi předpokládám v době, kdy se mladí občanští demokraté rozjížděli nebo možná ještě ani nebyli? Už byli, už vlastně byli v té době rok a půl, tuším. Ale promiň, jsem tím přerušil otázku, co se vlastně chci zeptat. Mě zajímá vlastně, jak ta tvoje kandidatura probíhala, jestli jsi dělal i ty sám kontaktní kampaň a jestli ti tam právě už v tu dobu, kdy začínali, nebo byli rok a půl rozjetí mladí občanští demokraté, jestli ti pomáhali tak, jako pomáhají během dnešních kontaktních kampaní? Já jsem vlastně kandidoval z hranice volitelného a nevolitelného místa. Kandidoval jsem vlastně z 12. místa s tím, že my máme v tuto chvíli 13 zastupitelů. Pardon, teďka už jich vlastně máme více, protože jeden zastupitelský klub vlastně skončil na zastupitelstvu a jejich členové se stali našimi členy. Ale v tu chvíli nás bylo zvoleno 13, já jsem byl 12. Co se týče jako kontaktní kampaně, tak mladí tam pomáhali úplně stejně jako všude jinde. S tím, že jsem jako byl na té hranici toho volitelného, nevolitelného místa, tak to nebylo jako nic, co by bylo třeba hrotit. A navíc u těch komunálních voleb, když bych dělal kontaktní kampaň a jel na kroužky, tak tím vlastně poškozuješ svoji stranu, že? Protože tam se dává hlas celé kandidátce, já nevím, jestli tam bylo 35 lidí, to znamená, když někdo zakroužkuje jako ODS, tak dáte straně 35 hlasů, ale kdyby dali jako kroužek nebo křížek, whatever, tak mě,
tak vlastně tím uberu 34 hlasů ODSC, což já samozřejmě jsem nechtěl. A pro mě bylo důležitější jako ten dobrý výsledek, takže jsem kontaktní kampaň samozřejmě dělal, ale nedělal jsem osobní kampaň, že bych měl nějaké svoje propagační předměty nebo něco takového, to vůbec ne. Pro mě to byla, samozřejmě ta kampaň je zajímavější, když tam jde i o tebe. Pro mě jako pro mladého člověka samozřejmě bylo zvláštní, když jako chodíš potom na městí a vedle tebe jsou nějaké ty propagační materiály, kde je jako i tvoje fotka, tak samozřejmě je to zvláštní pocit, je to fajn, ale určitě jsem, jako není to nic, z čeho by člověk byl úplně nějak jako extrémně unešený samozřejmě a užil jsem si to jako každou jinou kampaň, mě hrozně baví potkávat ty lidi, mě hrozně baví si s nima povídat, a vysvětlovat jim, proč se děje to, co se děje, a proč děláme to, co děláme. Samozřejmě, když se někdo zeptal na to, co se dělo v tu chvíli třeba na radnici, tak vždycky tam byl někdo z kolegů ze zastupitelů, takže jsem ho odkázal na ně, protože byli kompetentnější v tu chvíli odpovídat. A proč jsi vlastně rozhodl pro ODSku? To je možná se blížíme vlastně ke konci tohohle dílu. Moje finální otázka u každého straníka je vlastně, proč zrovna ODS? Tak to můžeš rozbrat klidně víc ze široka, proč jsi vlastně rozhodl pro ODSku a jestli jsi spokojený. Ono je to vlastně hrozně jednoduché a tady zrovna bych dokázal odpovědět krátce. Ale dobře, já to zkusím vzít trošku dokola. Já jsem vlastně z Ostravy a když jsem vstupoval, bylo mi 18 let a 3 měsíce zhruba. Mám narozeniny v září a vstupoval jsem v prosinci, na začátku prosince. Možná bych to stihl i dříve, ale přece jenom jako, aby se scházela rada jenom kvůli tomu, že mě měli přijmout, mě a kamaráda tehdy, tak to nebylo třeba. A vstupoval jsi teda v Ostravě? Vstupoval jsem v Ostravě, bylo to necelého půl roku po pádu Nečasovy vlády, takže v té době, kdy ODS jako strmě padala, byla na nějakých 5-6% a spoustu lidí mi říkalo, jako, ty jsi blázen, proč to děláš, teď ta strana očividně jako umře za chvíli, skončí. A vlastně spoustu lidí říkalo stejné argumenty, jako poslouchám jako i dneska jo, v tom prostoru, kdy ti lidi říkají, že jo, skoro při každé příležitosti, když se něco stane, tak řeknou, jo, teďka zase půjdete na těch 5% a už se nedostanete do sněmovny, a to jsem poslouchal i tehdy. Nicméně vlastně od mého v té době jako velmi dobrého kamaráda, tatínek byl teda v ODS, byl členem, tuším, smírčího výboru, a tak jsem jako poprosil, jestli by mi s tím mohl nějakým způsobem pomoct, protože jsem nevěděl, na koho se obrátit, kam se přihlásit. Takže on mi pomohl vlastně s touhle jako formální stránkou. Vstoupili jsme tehdy s tím mojím kamarádem společně a potom už se to nějakým způsobem jako vyvíjelo samo. Když jsem se přestěhoval do Prahy, tak po nějakém půl roce jsem právě toho tatínka, toho kamaráda požádal, aby mi poradil, co mám vlastně dělat. Jestli mám zůstat v Ostravě, ale s tím, že tedy jako nemám úplně čas vždycky dorazit na ty schůze a být aktivní v Ostravě tak, jak bych chtěl být, anebo jestli mám přestoupit do Prahy. No a on mi tehdy řekl, abych kontaktoval Janu Černochovou, která je skvělá ženská starostka, úspěšná na Praze 2. Takže jsem tak udělal a nelituju toho, jsem hrozně rád, že jsem jako šel na dvojku, protože zaprvé je to krásné místo, krásná městská část a ti lidi jsou tam super a jsem hrozně rád, že jsem šel tam, ale ještě jsem pořád vlastně neodpověděl, proč ODS. V Moravskoslezském kraji prakticky jiná pravicová strana nikdy moc nefungovala, neexistovala. Topka tam opakovaně kandiduje na kandidátkách ODSky. A i ideologicky, zase se trošku možná vrátím ještě k těm kontaktním kampaním, když za mnou přijde někdo a říká mi, že se rozhoduje mezi ODSkou a Topkou, neřeším teďka, protože teďka kandidujeme společně, ale dříve, tak nikdy nemělo úplně smysl jako na sílu přesvědčovat ty lidi, že ODSka je právě jako to nejlepší. Já jsem jim řekl, hele, tady máte nějaké tři jako základní pilíře,
a řekněte mi, co si jako v těchto tématech myslíte. A na základě toho, když bych jako zjistil, že ten člověk je extrémně třeba jako pro přijetí eura a protože Evropská unie by měla být v zásadě jako federace, a tak úplně nemá cenu mu říkat OK, tak jako jsme tou správnou volbou my, protože v tu chvíli asi by to nebylo úplně jako pravda a já nebudu těm lidem lhát. Takže v těchto zásadních podmínkách, no, v těchto z těch pilířových názorech jsem byl vždycky jako ODSák. Mně se, musím zaklepat, fakt se mi jako nestává, že bych s něčím nesouhlasil, a když jo, tak jsou to opravdu drobnosti, které jsou naprosto marginální a opravdu vlastně mě teď ani nenapadá nic konkrétního. Takže v těch zásadních bodech jsem byl vždycky jako blízko ODSce a proto to pro mě byla jako jediná alternativa. Já jsem vlastně ani neuvažoval nad tím, že bych vstoupil do jiné strany, ani jsem neuvažoval nad tím, jaké strany jsou vlastně k dispozici nebo v nabídce, ale prostě automaticky jsem šel rovnou do ODSky. Super, já moc děkuju za odpověď. Tohle otázkou jsme teda pro dnešní díl skončili. Já moc děkuju za doposlouchání dílu, tobě děkuju za přijetí, za to, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání. A uvidíme se u dalšího dílu. Díky. Mějte se.